jsem Šárka a dneska si povíme něco o tom, jak nazbírat zkušenosti, které se vyplatí a jak to udělat už v mladém věku, abyste z nich pak mohli později těžit. Já bych jenom na úvod moc ráda poděkovala, že jste se zapojili do pražského barcampu i přesto, že je online formou a takhle ho podporujete. Je to opravdu super. I nás to mrzí, že nemůžeme přednášet v Microsoftu, ale tak snad příští roky to bude lepší a budeme se tam už všichni moc spolu potkat. Jenom na začátek bych se chtěla omluvit, jestli budu trošku si šlapat na jazyk nebo trošku hůř vyslovovat. Je to proto, že jsem před týdnem byla na trhání osmiček a pořád to ještě není úplně fit, tak z toho důvodu možná někdy nebude úplně tolik rozumět, ale doufám, že ten problém nenastane. O čem se teda dnes povíme? Tak nejdřív zmíním něco málo o mně, vůbec proč vám tady něco já povídám. Potom si řekneme, proč začít už na střední škole, jaký je ten důvod, co vám to přinese? A pak jak na to v praxi, jak aplikovat vůbec ty zkušenosti, jaké jsou možnosti, kde, do čeho všeho se můžete zapojit a jak to potom zužitkovat. Jak jsem řekla, moje jméno je Šárka a tak stručně jenom o mně bych ráda řekla, že mi je 22 let. Narodila jsem se v Ústí, vychodila jsem tam gympl. A do toho kraje se furt vracím. No a 7 let je to od doby, kdy jsem se začala aktivně víc participovat na nějakém veřejném životě a trošku se víc zajímat o to, co se okolo mě děje a zapojila jsem se do prvních projektů a začala sbírat právě ty zkušenosti. Jak jsem zmiňovala, na Ústí jsem vyšla gympl a už na něm jsem se začala zapojovat do různých věcí. Tou první byla Amnesty International. Bylo to tehdy skrze nějaký projekt, protože k nám přišli lidi z Amnesty povídat do školy. Mě to tenkrát strašně zaujalo a vlastně jsem si říkala, že bych se hrozně chtěla do něčeho takového zapojit. A začala jsem s nimi dělat vlastně workshop proti diskriminaci a projekt Živá knihovna, což je by the way hrozně super projekt a pokud na to někdy narazíte, tak určitě doporučuji se zapojit. Další organizací, kam jsem se pak zapojila, byl Člověk v tísni, opět přes naši školu a byl to projekt Jeden svět na školách, což je filmový festival, který je o lidských právech a nejenom pro školy, samozřejmě běží i pro veřejnost, ale tohle bylo zaměřený právě na školy, na takový témata, které se týkají víc dětí a jsou jednodušeji podané. Potom jsem jela na Erasmus+, což je hrozně skvělý projekt a zjistila jsem, že málo kdo o něm na střední ví, takže se na to určitě zkuste podívat, pokud by vás zaujalo se prostě podívat někam do cizí země během střední školy a zapojit se tam taky do nějakých projektů. Dále jsem vstoupila do Mladých občanů, což je spolek, o kterém určitě budu mluvit trošku víc a ten mi dal asi úplně nejvíc z mých zkušeností a těžím z toho dodnes. Byla to asi nejlepší volba, kterou jsem tehdy mohla udělat. Vstoupila jsem tam před 4 lety, takže v necelých 18. A byla to úplně nejlepší možnost, kterou jsem tehdy měla. Na vysoké škole jsem šla na stáž do Fóra 2000, které pořádá konferenci Fórum 2000 a je celé o demokracii, o diskuzi, o debatě a podobně. A pak už jsem se začala věnovat víc tématu starší generace, Alzheimerově chorobě a dožití v důstojném věku a ještě v důstojném životě. A teď jsem začala pracovat jako HR ve Slevomatu. A je to něco, co mě neskutečně baví a vlastně díky tomu jsem se i uvědomila, jak všechno to, co jsem dělala předtím, mi hrozně pomohlo. A vlastně bych byla hrozně ráda, kdyby to pomohlo i někomu dalšímu a mohli jste se z toho třeba trošku inspirovat a nabrat nějaké nápady, co byste mohli dělat, aby vám to taky pomohlo. Proč tedy začít už na střední škole? To je ta otázka, kterou si možná kladete. Proč to nenechat na vysokou nebo po vysoký? Proč si neužívat ty studentská léta? Samozřejmě nechci říkat, že to, že jsem to takhle udělala já a já jsem se začala participovat už na střední, neznamená, že to musíte udělat taky. Určitě ta cesta není jediná a i když nic nebudete dělat teď dokonce vysoký a pak začnete teprve pracovat v práci vašich snů, tak samozřejmě je to možný.
Ale mě to takhle pomohlo a myslím si, že by to mohlo pomoct i ostatním. Ten clash, který já vnímám z pozici člověka, který pracuje v HR a člověka, který pořád ještě patří do té mladé generace, je, že mladí lidé mají dost často drive, energii, mají hrozně moc nápadů, mají i více času. A bohužel to dost často skončí tak, že se zapojí jenom do toho školního stereotypu a nic navíc nedělají. Pardon. A potom je to vlastně hrozná škoda, jak pro trh práce, tak pro ně. Protože nám pak chodí vlastně CVčka mladých lidí, kteří vyšli z střední školu nebo jsou na vysoké a nemají tam buď nic, anebo se tam opakuje brigáda v McDonaldu, na České poště, roznášení letáků. A je vlastně hrozně těžké potom někoho vybrat, když všechna ta CVčka jsou stejná. Většinou nepřijde žádný motivační dopis a člověk pak jako rekruter nemá vůbec šanci poznat, zda ten člověk je tedy dobrý a tu práci by odváděl dobře, když v tom nemá ani žádné zkušenosti. Ten trend se mění. Už se nehledí jenom na to, abyste měli 5 let zkušeností a zároveň byli po 30 let, ale potřebujeme nějak vidět, že se snažíte, že opravdu o to máte zájem a jak k tomu jdete naproti. A přesně o tom si teď budeme i povídat. Proč už teda na střední? Já už jsem to trošku zmínila. Ten čas. Já vím, že si možná říkáte, že je toho hrozně moc, že se furt učíte na písemky, děláte domácí úkoly, projekty a podobně. Samozřejmě někdo to tak určitě může mít, ale není to tak dlouho, co já sama jsem vyšla střední a rozhodně toho času, kolik jsem tam měla, bylo nejvíc, kolik vlastně jsem mohla kdy mít. Protože jakmile začnete studovat vysokou školu nebo pracovat, tak volného času nebude už nikdy tolik jako na střední. No a proč ho teda pak nevyužít nějak smysluplně? Zároveň se seznámíte se skvělými lidmi, kteří mají stejné zájmy, které baví to, co vy, což nemusí se stát třeba ve škole. No a obohatí vám to ten stereotyp školy, kdy každý den jenom od rána do večera řešíte dějepis, zeměpis, matiku, ale právě teď se můžete i naučit něco praktičtějšího a něco za sebou konečně i vidět nějaké projekty. Ty povrchnější věci, co vám to přinese, já si dám jenom video trošku jinam, aby to nepřekáželo, tak jsou asi tyhle. Zaprvé budoucnu, jako když to najdete. Prostě do toho CVčka pak můžete napsat hromadu věcí, které jste už dělali, do kterých jste se zapojili a které jste se přitom naučili. Zároveň budete napřed oproti ostatním, kteří ve vašem věku prostě ty CVčka budou mít prázdnější, nebudou tam mít tolik zkušeností a vy pak budete mít lepší pozici i na tom trhu práce. Zároveň se naučíte strašně moc užitečných dovedností. O tom určitě budu ještě mluvit a je to něco, co si myslím, že je asi úplně nejdůležitější a to nejhlavnější, proč byste to měli dělat, protože se naučíte věci, které vás ve škole opravdu nenaučí a které pak jsou v životě mnohem důležitější. No a taková hezká, příjemná věc, najdete tam skvělé přátele. Já sama se s lidmi, které jsem takto poznala, bavím dodnes a jsme velmi dobří přátelé a vlastně mi to hrozně rozšířilo i obzory. Jak na to teda v praxi, když si chcete něco takového najít? Chápu, že hodně z vás ani neví, do čeho by se mohlo pustit. Já osobně mám zkušenost spíše s takovými humanitnějšími organizacemi a projekty, takže pokud jste budoucí doktor, tak určitě nezoufejte. Neexistuje jenom to, o čem já budu mluvit. Určitě můžete najít spoustu různých organizací zaměřených i na to, co zajímá právě vás. Nejdřív bych vám chtěla představit princip začněte s proč. Je to stejnojmenná knížka od Simona Sinka, který tam představuje vlastně způsob myšlení a rozhodování se podle takového jednoduchého pravidla. Simon Sinek představuje takový zlatý kruh, který obsahuje proč, jak a co. Což jsou 3 složky, které byste si sami měli uvědomit, když budete hledat právě to, do čeho se chcete zapojit.
Simon Sinek začíná celou tu knihu tím, že představuje projekty a společnosti, které začaly tím, že si definovali své proč. A to je vlastně něco, co by bylo fajn, abyste si udělali i vy. Protože když si definujete to, proč chcete vlastně něco dělat, a každý z nás má úplně jiné to proč, tak se vám potom mnohem lépe bude hledat právě to jak a co, tak aby vás to bavilo a splňovalo to vaše požadavky. Když budete hledat to proč, tak je důležité se odpovědět na otázky typu, proč byste vůbec chtěli něco navíc dělat. Co chcete, aby vám to přineslo? Proč stáváte každý den a motivujete se do toho, abyste něco navíc dělali? A každý to bude mít úplně jiné. Pro někoho to proč je, že se chce sám víc vzdělávat, rozšířit si obzory a naučit se nové věci. Pro jiného člověka to může být to, že chce dělat svět lepší, chce pomáhat lidem, kteří třeba tu pomoc potřebují. Někdo chce zlepšovat svět kolem sebe skrze nějaké věci třeba ve městě a podobně. A to proč může být tedy, protože se mu chce lépe žít v jeho městě. Takže důležité je najít si to svoje proč a podle toho pak odvodit i to jak a co. Moje proč bylo to, že jsem chtěla tak nějak najít něco, co mě bude víc bavit a co budu něco, co mě naplní a nebude to jenom škola, takže se i víc vzdělávat. A to moje proč osobně bylo dost o tom, že chci si rozšířit obzory a dělat něco navíc. Jak je potom způsob, kterým děláte co? A může to být skrze projekty, skrze zapojení se do organizace, skrze samozdělávání, skrze čtení různých chytrých knížek a podobně. A to co? Už je konkrétní činnost. To je to, že si vytvoříte projekt, vytvoříte si tým a zorganizujete soutěž pro středoškoláky. To, co může být to, že si uděláte research různých knížek chytrých, které by vám mohly pomoct právě v tom vzdělávání a přečtete si je, uděláte si z nich nějaký výpisky, nějak si to sesumarizujete. Takže to opravdu je na každém z vás a myslím si, že je to docela dobrý tahák, jak vůbec zjistit, do čeho se zapojit a co by vás mohlo bavit. Kde teda hledat? Nejdřív bych doporučila si udělat tady to proč, co a jak. A nebo můžete zkusit vlastní research. Když už budete mít vlastně nalezené to své vlastní proč, tak jednoduše můžete zkusit hledat, jaké organizace by vám tomu mohly odpovídat. Pokud je to třeba to, že chcete zachraňovat lidské životy, tak očividně chcete být jednou třeba doktor, záchranář, sestřička, tak můžete zkusit hledat dobrovolnictví na záchrance nebo se zapojit třeba do LUNO, což je projekt, který pomáhá vlastně v prevenci a podobně. No a pokud chcete například měnit svět okolo sebe, měnit své město, tak se zapojit do nějakého zastupitelstva mladých a podobně. Takže na to určitě můžete udělat různý research. No a co taky funguje, je zeptat se kamarádů, kteří mají stejné zájmy, jestli oni už na něco nenarazili, jestli nebyli náhodou na nějakém projektu sami jako účastníci a podobně. No a nebo hodně programů, projektů, organizací, tak podporují sami školy a kroužky. Je to možná trošku zvláštní vám tady doporučovat opět se vrátit k té škole, ale rozhodně to stojí za to. Já sama jsem přesto našla právě Amnesty nebo Člověka v tísni a jela jsem vlastně skrze školu i na ten Erasmus, takže si myslím, že i ve škole se můžou najít super volnočasové aktivity, které budou takové obohacující. No a pak už se jenom přihlásit. Možná to zní jako blbost, ale někdy je to opravdu to nejtěžší. Já sama jsem přihlášku do MOBu posílala asi měsíc a vlastně to nedávalo smysl. Nejlepší je začít hned, když se rozhodnete a začít opravdu od začátku se věnovat tomu, co vás bude bavit a najít si v tom právě ten váš smysl. No a co všechno teda můžete dělat? Teď jsme si vůbec řekli, jak přijít na to, co chcete dělat. A teď vám řeknu nějaké možnosti.
Já sama jsem toho vystřídala opravdu hodně, takže za sebe můžu něco doporučit, ale zároveň jsem toho ještě hrozně moc nevyzkoušela, nikdy nevyzkouším, takže to je pak úplně na vás, abyste si sami udělali i ten svůj research. Já jsem to rozdělala do takových tří skupin. Ty první jsou projekty a spolky, neziskovky a stáže. Projekty a spolky, já si opět dám video trošku jinam, aby to nepřekáželo. Tak první, co tady uvádím, jsou mladí občané. Je to spolek, který je hrozně skvělý. Já sama jsem jeho členkou, není nějak politicky afilovaný, takže je naprosto apolitický. A jde o to, že spojuje mladé lidi, kteří mají energii a chuť měnit svět kolem sebe, měnit to, jak se třeba přistupuje k debatám a podobně. Můžete se zapojit jak do různých funkcí jako PR, HR, fundraising a podobně, ale zároveň můžete dělat i projekty, což je hrozně skvělý, protože se u toho spoustu naučíte, o tom určitě ještě budu mluvit. Další projekty a spolky, které tak znám, jsou v mém okolí a určitě bych je mohla doporučit, tak je Česká středoškolská unie, která se věnuje samozřejmě středním školám v Čechách a jejich postavení. Například dělali, myslím, demonstraci za zrušení povinné maturity z matiky nebo něco takového. Takže to mají určitě zajímavé projekty. Pražský studentský summit, to není spolek, je to projekt, ale rozhodně to doporučuji. Naučíte se tam mluvit na veřejnosti. A to jak jako účastník, což taky není od věci si zkusit, tak jako organizátor. A dále bych ještě určitě mohla zmínit právě třeba český model amerického kongresu, kde se zase více dozvíte o americké politice a je to něco, co teď je docela aktuální. Protože se tady můžete zapojit v takových projektech a spolcích. Jak už jsem zmínila, může to být PR, můžete si zkusit psát články, přidávat věci na sociální sítě za tu organizaci, dostat ji do podvědomí. Můžete se stát součástí HR, což jsem byla já a já jsem šla touhle cestou a vlastně jsem vyzkoušela i mnohem víc jiných těch pozic, ale vlastně jsem tady zjistila, že to HR je něco, co mě baví a našla jsem svoji budoucí vysněnou práci. A můžete se zapojit do koordinace těch samotných projektů, kde se naučíte spoustu o tom, jak se řídí tým, jak vůbec dodržovat deadliney a co všechno můžete vlastně vůbec dělat. No a taky se můžete zapojit do fundraisingu, což je hodně zajímavá součást všech spolků a projektů. Je to neodmyslitelná součást všech těchto organizací a myslím si, že se na tom taky určitě můžete hrozně moc naučit. Tady jsou jenom tak shrnutý nějaký věci, skills, dovednosti, které můžete během své participace načerpat. Rozhodně jsou to prezentační dovednosti. Na všech těch příkladech, které já jsem uváděla, tak se naučíte skvěle prezentovat. Je to totiž důvod, proč vy tam budete mít pak nějaké přednesy, budete se moc účastnit různých debat, můžete moderovat různé debaty a podobně. Takže to je skvělý benefit, který se vám nikdy neztratí. Zároveň se naučíte pracovat v týmu a pokud budete třeba ve vedoucí pozici toho týmu, tak i základy leadershipu, což si myslím, že je něco, co se vám v budoucnu bude extrémně hodit, protože kolik mladých lidí může už na začátku říct, že vedlo nějaký tým, že motivovalo lidi, ačkoliv nebyli za to třeba peněžně ohodnoceni a podobně. Je to něco, co jako rekruterka bych hrozně ráda třeba viděla. A většinou se ptáme, když má někdo CVčko napsané, že má dovednosti leadershipu, zodpovědnosti, organizovanosti a tak dále, jak to může dokázat, co pro to dělal, kde se to ověřilo. Takže myslím si, že takovéhle projekty jsou úplně skvělým příkladem, kde takové dovednosti nabrat. Zároveň, co je důležitý a co teď zakrývá moje video, tak je odvaha zvednout telefon. Je to možná banalita, ale i já jsem někdy v 16, v 17 se bála zvednout telefon a zavolat někomu, že bychom ho chtěli do debaty nebo do projektu a podobně, nebo zavolat na vysokou školu s tím, že bychom s nimi rádi spolupracovali na nějakém projektu. Je to něco, co se objevuje u docela velké části mladých lidí a
sama to chápu tím, že jsem si tím prošla, ale během všech těch projektů, kdy jsme museli telefonovat a psát e-maily se strašně moc lidmi, tak člověk prostě ten tak nějak jako pomalu ztratí a teď se nebojím zvednout telefon a zavolat vlastně komukoliv. A myslím si, že je to hodně příjemný benefit a využijete to v budoucnu opravdu hodně. Dalším příkladem, kde se můžete participovat, jsou neziskovky. Já sama jsem prošla Člověkem v tísni, Amnesty a mnoho dalšími neziskovkami. Za sebe určitě doporučuji Člověka v tísni, pokud se chcete participovat už na střední škole, protože mají mnoho projektů, kde je přesně tohleto možné. Ať jeden svět na školách, jeden svět jako takový, můžete se zkusit domluvit na nějakém doučování a podobně, takže to je rozhodně skvělý. Amnesty International, pokud vás tohle téma lidských práv a podobně zajímá, tak také doporučuji právě třeba ta živá knihovna je skvělým způsobem, skvělým projektem, kde se naučíte mluvit na veřejnosti, ale i nějak koordinovat třeba skupinu 20 dětí a 20 mladých lidí, což není vždycky úplně jednoduchý. No a další mi příklady, kde se můžete zkusit participovat, jsou domovy pro seniory nebo různé sociální podniky a neziskovky, kde hledají dobrovolníky snad úplně pořád. No a pokud sami nevíte, jaká přesně neziskovka by se vám líbila, tak rozhodně doporučuji web budupomáhat.cz. Tady máte odkaz a na něm najdete seznam všech různých neziskovek, které pohledávají nějaké dobrovolníky. Co vám to přinese? Odměna. To je takové diskutabilní, protože u všech těch příkladů, které já uvádím, jak u těch neziskovek, tak u spolků a těch projektů, odměna samozřejmě být může, i třeba v MOBu jsou některé projekty a některé pozice placené, ale nejsou to všechny. Myslím si, že většina z nich spíše placená není, ale ty zkušenosti, které díky tomu získáte, tak jsou k nezaplacení a v budoucnu se vám budou naopak hodit a ty peníze si myslím, že se vám vrátí v tomhletom smyslu. U těch neziskovek je to podobné, zejména třeba pokud budete chtít dobrovolničit v nějakém domovu pro seniory a podobně. V současné době je to velké téma, takže rozhodně doporučuji se na něco takového podívat. Co vám to určitě dá, je smysl, protože pomáhat někomu, kdo to potřebuje, si myslím, že je smysluplné úplně pořád a nejenom v tom, že to bude hezky vypadat na CVčku, kvůli tomu bych to určitě nedělala, ale je to něco, co vás trošku vypoví, že vám není lhostejné to, že někdo jiný tu moc potřebuje a podobně. No a mimo jiné i tak získáte strašně moc hard skills a soft skills, protože například komunikace se staršími lidmi je specifická, je těžká, musíte specificky vysvětlovat třeba s lidmi s Alzheimerovou nemocí a je to něco, co vám naučí tak lépe komunikovat a pak to můžete využít, pokud se budete hlásit například na brigádu na zákaznickou péči nebo kamkoliv jinam, kde je komunikace potřeba a můžete se i setkat s komunikací se staršími lidmi. No a v neposlední řadě vám to přinese spoustu kontaktů, které já například využívám doteď. Další způsobem, jak se participovat, jsou stáže. To už je trošku specifičtější, protože to chce možná větší zapojení vaše v tom hledání. Můžete se participovat například v novinách, ve státní správě, ale všechny tyhle ty věci jsou dost často spíš pro studenty vysokých škol. I tak je podle mého názoru lepší jít právě na nějakou podobnou stáž, než jít na brigádu třeba do McDonaldu nebo do kavárny. Ač z té stáže dost často nemáte finanční ohodnocení, ačkoliv i tak ho mít můžete někdy, záleží samozřejmě na druhu stáže, tak si myslím, že vám to do budoucna dá mnohem více. Co je důležité zmínit, jsou stáže ve firmách. Není to úplně jednoduché, ne všechny české firmy nabízejí stáže. Ta nabídka je velmi omezená, ještě na tom nejsme tak jako ve světě. Ale
Rozhodně, pokud na něco takového narazíte, tak to doporučuji. Hodně firm nabízí stáže v IT odvětví, jsou to různé neplacené brigády a podobně. No a co je skvělý, tak hodně firm nabízí trainee programy. Jsou to programy pro čerstvé absolventy, jsou často i placené a vlastně vás tam naučí úplné základy toho, co pak byste jednou chtěli dělat, a myslím si, že je to taky skvělá zkušenost. No a jak to všechno potom prodat u toho pohovoru? To je otázka, kterou si možná trošku nahraju, protože jako rekruterka bych vám to možná neměla říkat, ale já budu ráda, když mi pak budou chodit na pohovory samí a šikovní mladí lidi, takže se s vámi o tom moc ráda podělím. A tím prvním a nejzákladnějším je životopis. Může se to zdát jako banalita, ale tolik mladých lidí neumí napsat svůj životopis hezky a správně, že je to až škoda. Takže důležitá je struktura. Rozhodně to nenechávejte na 5 stránek, když tam nemáte co říct, ani když máte co říct. A mějte úplně strohý patičky, ty zkušenosti rozepisujte a dobré je třeba zmínit, co všechno jste se při těch zkušenostech naučili, jaké dovednosti a podobně, co jste využívali. To je fajn zmínit, nevymýšlejte si. Když tam zmíníte, že umíte finsky a budete si sázet na to, že já finsky neumím a tak si to neověřím, tak samozřejmě to tak být může, ale většinou to pro vás jako nenese nic dobrého, buď česká firma vůbec finštinu nepotřebuje, a nebo má způsoby, jak si to ověřit. Dbejte na relevantnost, takže pokud se hlásíte na nějakou už specializovanější pozici, tak tam prostě nepište brigádu v McDonaldu, protože upřímně, pokud tam není dovednost, která by vám pak pomohla v té budoucí práci, tak si spíš možná pohoršíte a je lepší tam mít méně těch zkušeností, než jich tam mít 10, ale půlku z nich nerelevantních. A 4 stačí. Myslím si, že to stačí i lidem, kteří mají 10 let zkušeností, takže jako pro čerstvé absolventy nebo lidi na střední bych doporučovala se opravdu držet na té A4. To je hrozně důležitý, je motivační dopis. Já se stále setkávám s tím, že mi přijde CVčko, které je hrozně strohé, není na něm skoro nic a nepřijde k němu motivační dopis. Pište jej, prosím, protože to je jediný způsob, jak my jako rekruteři můžeme poznat, že máte o tu práci opravdu zájem a proč zrovna vás bychom měli vybrat. Rozhodně důležité je ho psát na míru každé společnosti. Může se to zdát jako zdlouhavé a zbytečné, ale věřte mi, určitě se vám to vyplatí. Já sama jsem psala životopisy na míru každé společnosti a bylo to to nejlepší, co jsem mohla udělat. Hlavně proto, že tím dokážete, že o tu firmu jako takovou máte opravdu zájem a nerozsíláte stejný motivák a stejné CVčko každé firmě a takhle jste to neudělali s dalšími 20. Takže tím prokážete, že opravdu jste někdo, kdo se o tu firmu zajímá. Nepřepisujte tam jenom životopis. Motivační dopis není o tom, abyste tam sepsali všechny své dosavadní zkušenosti a to, kam jste chodili na školu a podobně. Motivační dopis naopak slouží k tomu, abyste vyzdvihli, proč právě vy, jaké ty zkušenosti a dovednosti, které vy máte, tak mohou přispět k tomu, abyste byli dobří v té práci, abyste rozvíjeli tuto společnost. Proč zrovna třeba vaše vlastnosti by mohly odpovídat culture fitu té společnosti a podobně. No a proč právě oni, to je to, co tam zakrývá to video, tak to je taky velmi důležité. Zmínit, proč se vám ta společnost líbí, proč zrovna v ní byste vy chtěli pracovat, protože i to si myslím, že o vás docela dost umí vypovědět. Zmínit, jaké hodnoty se vám na té společnosti líbí. Jestli jste rádi, že je to malý, velký kolektiv, formální, neformální a podobně. Všechno je vlastně docela důležité. Ale i tak se snažte ten motivační dopis držet v nějaké rozumné délce. No a poslední, pak už vás čeká pohovor. Rozhodně se na něj připravte, protože úplně nejhorší je nepřipravený kandidát, který přijde vlastně ani neví, na jakou pozici se hlásí, do jaké firmy se hlásí.
Takže zkuste si nastudovat, co má ta firma za sebou, nastudujte si její produkt, nastudujte si tu pozici jako takovou a určitě to bude mnohem lepší. Buďte sebevědomí, to určitě. Když jste mladý člověk, který toho tolik nemá ještě za sebou v porovnání s někým, kdo je o 10 let starší, tak to sebevědomí tam je potřeba, ale neméně potřeba je tam i pokora. Právě protože jste mladý člověk, který toho ještě nemá za sebou tolik. Myslím si, že to, že dáte najevo pokoru a to uznání toho, že to o sobě víte, ale naopak vyzdvihnete vlastnosti, které jste se právě během minulých let naučili v různých neziskových projektech, organizacích a aktivitách, tak uděláte mnohem líp, než jenom kdybyste tam nakráčeli sebevědomě a řekli spoustu svých kladných vlastností a proč vy jste vlastně úplně nejlepší. No a poslední, neokecávejte. To je něco, co mě samotné úplně tolik nejde. Ale je to docela důležité, když se vás někdo na něco zeptá, tak chce slyšet odpověď a ne sáhodlouhé nějaké pohádky a omáčky okolo. No a to je všechno. Pak už vám popřeju jenom hodně štěstí, aby vám to díky aspoň nějaké té mé radě vyšlo. Našli jste práci, která vás bude opravdu bavit, ve které budete moc rádi a budete v ní šťastní. Tak jo, mějte se hezky, já doufám, že vám to k něčemu bylo, že si něco odnesete a snad budete v budoucnu mít skvělé zkušenosti a příležitosti. Tak jo, teď bude asi čas na dotazy, takže já všechny moc ráda odpovím a budu se těšit, na co se budete ptát.